samozřejmě teďka ten konec už je psychicky náročný, ne? My musíme vyhrávat teďka každý zápas. Minule to byla škoda, bohužel jsme měli, nebo vyhrávali jsme většinu zápasů, pak jsme prohráli v prodloužení, ale dneska myslím, že bylo vidět od začátku, že chceme vyhrát a bohužel jsme to trošku zdramatizovali zase nakonec, tam byly dva slepený góly, ale jsme hrozně rádi, že jsme vyhráli. Tak my jsme dlouho na to dělali, už na těch přesilovkách, tak teď bylo vidět, že se to zlepšilo, že jsme dali ty dva góly aspoň. A sám těch si to bylo nahoru dolů, po psychické stránce, člověk se snaží hrát furt stejně, vlastně kde v hlavě to je, jako trošku, že dostane gól, pak druhej. Ale bylo vidět, že jsme si to nevzali po tom druhém gólu a hned to další střídání jsme měli šance a z toho vyplynul ten třetí gól, co jsme dali. Jednou se to odrazí k vám, potom na druhou stranu. Dneska bylo vidět, že jsme hráli trošku líp, nebo že jsme si za tím šli trošku víc, možná, že jsme k tomu šli naproti trošku. Já moc jsem nekoukal na ty statistiky vyhraných a prohraných zápasů doma, ale je to lepší jako hrát před domácím publikem. Dneska jsme dali ten třetí gól a ty lidi vožili zase a bylo to super. Takže vás táhnou dopředu a je to příjemnější. Tak pro mě je to naprosto úžasný pocit, že dostávám takovouhle šanci a snažím se odvíct maximální práci pro ten tým. Snažím se do Bruslova hrát do těla, dostat puky ven z pásma a být co u nejméně obdržených gólů, no ale nedostat góla. A vlastně stížit těm protihráčům tu jejich hru a aby je to prostě nebavilo. A být agresivní na puk, no. Ty kluci se povzbuzují navzájem. Dneska to bylo i vyhrocený, že prostě byly i nějaký osobní souboje, bitky a to. Takže to byl úžasný pocit to i vidět a prostě vidět, že jeden se postaví za druhýho. První tři zápasy samozřejmě byly jako špatný, to jsem byl hodně nervózní předtím, ale teďka už je to lepší a lepší a už se cítím i líp na tom ledě.